Krásný den, vážení milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 26.6.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme do koronavirového světa, poté přejdeme na svodku od Boženky Weitingerové a v třetí části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak tedy nejdříve, jak to vypadá u nás v tom koronavirovém světě. Od počátku nákazy COVID-19 bylo u nás pozitivně testováno 10 963 lidí. Je to počet, který je k datu a k hodině, ve které tyto zprávy čtu. Je možné, že až skončíme, bude číslo jiné. Nemocných je stále 2 900 lidí a uzdravených 7 637. Zemřelo 346 našich spoluobčanů. A jaká jsou nejžavější ohniska nákazy? Je to v Karviné, ve Frýdku, Místku, Přerově, Jablonci nad Nisou, v Domažlicích, v Rakovníku, Praha Západ a Praha. Ve velmi mnoha případech se jedná o nákazy, které způsobili naši zahraniční pracovníci, které sem dovážejí agentury. Takže vy všichni, kteří jste v zaměstnání a s osobou, která dojíždí třeba z Polska nebo z Ukrajiny, tak si dávejte skutečně pozor a dodržujte hygienická nařízení, protože jste rizikoví. Takže pozor na to a my se podíváme do světa. Globální číslo, tedy světové číslo, je 9 609 829 lidí, kteří byli testováni pozitivně. Je to hrozivé číslo a neustále stoupá. Zemřelo 489 312 občanů této planety. A je to číslo určitě nepřesné, byť statistika se tváří, že přesná je. A my se podíváme, jak to vypadá s jednotlivými zeměmi, hlavně v první desítce toho žebříčku nejvíce nakažených zemí. Jako vždy na prvním místě jsou Spojené státy americké, kde potvrzených případů 2 422 299 osob. A zemřelo 124 410 lidí. Na tuto zemi skutečně bíjí hromy a blesky. Je to země, která prochází velmi kritickými obdobími. Budeme Spojeným státům držet palcem, tak aby tam vše dopadlo, hlavně pro její občany a pro občany, kteří jsou dělní a kteří přispívají tomu, aby ty Spojené státy fungovaly. Na druhém místě je Brazílie, kde je 1 228 114 potvrzených případů. Zemřelo 54 971 lidí. Na třetím místě je Rusko, kde je 613 148 pozitivně testovaných a zemřelo zde 8 594 lidí. Na čtvrtém místě Indie, kde je 490 401 potvrzených případů a zemřelo zde 15 301 osoba. Na dalším místě, tedy pátém, je Velká Británie, kde je pozitivních případů 309 455 a zemřelo zde 43 314 lidí. Na dalším, tedy šestém místě, je Peru, kde je 268 602 potvrzených případů a zemřelo zde 8 761 lidí. Za Peru je Chile. Číslo potvrzených případů je 259 064 osob a zemřelo zde 4 903 lidí. Za Chile je Španělsko, kde je potvrzených případů 247 486 a zemřelo zde 28 330 lidí. Za Španělskem na devátém místě je Itálie, kde je potvrzených případů
239 706 osob a zemřelo zde 34 678 lidí. Na 10. místě se nachází Irán, ten počet je tam 215 096 potvrzených případů a zemřelo zde 10 130 lidí. Za Iránem na 11. místě je Mexiko, za Mexikem Francie, pak Pákistán, Německo, Turecko, Saúdská Arábie, Bangladéš, Jihoafrická republika, Kanada, Katar a na 21. místě je Čína, kde pandemie propukla. Mimochodem v Číně je pozitivně potvrzených 84 701, takže to číslo jenom nepatrně zrostlo a zemřelo zde 4641 lidí, takže také je tam určitý, byť malý nárůst. Vážení posluchači, opustíme koronavirový svět, kde počty stále stoupají a my musíme být obezřetní. Podíváme se na další fázi bleskových zpráv, a sice na svodku od Boženky Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 25.6.2020 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Polští řidiči kamionů v Německu surově zbyli ukrajinské řidiče. Polská policie nevyloučila pokus o vraždu, když viděla vážnost sporu a útoky na ukrajinské řidiče. Nacisté zbyli ukrajinské vojáky, protože je považovali za stoupence Anatolie Šerije. Policie byla přivolána, ale informaci se snaží zamést pod koberec, prohlásil Šerij. Krev lidí, kteří překonali koronavirus, se prodává v Pákistánu na černém trhu. Pákistánští lékaři podepsali dohody mezi příbuznými těch, kdo se nakazili koronavirem, a rodinami, kde koronavirus již překonali. Rusko a Bělorusko mohou obstát jen společně. Proč Lukašenko přijel do Moskvy? V uvozovkách Luka. Přijel do Moskvy na přehlídku a Putin ho vřele přijal. Setkali se dva skuteční státníci. Čestný host z Donbasu přihlížel přehlídce z tribuny a přijal i blahopřání od prezidenta Alexeji Kužilnému. Se splnil sen znovu vstoupit po 75 letech na Rudé náměstí. Poprvé tam vstoupil v roce 1945 jako člen divize Rudého praporu operativních vojsk F.E. Čerčinského. Situace na Ukrajině je daleko složitější než na první pohled. Zbídačení lidé ve zbídačené zemi ždímají poslední kopějky. Lesy jsou vykácené a nejsou peníze na opatření proti sesuvům půdy po letošních záplavách. Politické dobrodružství Trumpa a Dudy zničí evropský bezpečnostní systém. Z vojenského hlediska bude Trumpovy plány těžké realizovat do září. Když ustupovali před svými vlastními spolubojovníky, projeli ukrajinští vojáci až na kontrolní stanoviště armády Luganské republiky. Skutečný nepřítel ukrajinských vojáků je uvnitř jejich vlastní armády. Cynický plán Kyjeva, co nejvíce peněz za Boeing sestřelený v Iránu. Kyjevský režim se snaží co nejvíce vydělat na tragédii svých vlastních občanů. Svět na cestě ke katastrofě. Hlavní poselství Putinova článku je orientováno do budoucna. Politolog Sergej Michejev ukazuje na nebezpečnost americké politiky, která se snaží doslova za každou cenu udržet nepřátelství mezi Evropou a Ruskem. Konec Ukrajiny byla předhozena na roztrhání. Odborníci se shodují, že Zelenskyj promrhal možnosti své parlamentní většiny. Ukrajina postrádá všechny základní atributy státu: stabilní hranice, jednotný národ, společnou ideu, nezávislou politiku. Politický systém na Ukrajině je dokonale adaptován na řízení zvenčí.
Na to existuje jediná a nejlepší odpověď, vysoká účast při hlasování. Nevládní organizace, financované převážně z USA, se snaží zmařit hlasování o změnách ruské ústavy. Lékaři v Rusku zaregistrovali neočekávaný následek povinného nošení roušek. Prudce poklesl počet pacientů s nejrůznějšími převážně pilovými alergiemi. Zítra, tedy přátelé, vlastně dneska, Putin a Macron projednají téma Ukrajiny. Prezidenti Francie a Ruské federace uskuteční společnou videokonferenci. Na USA se řítí další katastrofa, tentokrát přírodního charakteru. Písek ze Sahary vytvořil mračno, které se přesouvá přes Atlantik a dopadne na jižní státy USA. Ukrajina v uvozovkách zasadila ránu ruskému kosmickému projektu. V dubnu generální ředitel Lavočkinova ústavu Vladimír Kolmykov prohlásil, že spuštění observatoře se plánuje na rok 2030. Ukrajina a Itálie odmítly svou účast na vytvoření astrofyzikální observatoře Gamma 400. Nedaleko Nižního Novgorodu byl odhalen Stalinův pomník. Ve městě Bor v Novgorodské oblasti se včera konalo slavnostní odhalení pomníku soudruha Stalina. USA vyčlenili Ukrajině pro příští rok 125 milionů dolarů na nákup smrtících zbraní. Je to o 75 milionů více než na rok 2020. Japonsko odmítlo rozmístění americké protiraketové obrany, informoval o tom japonský minister obrany Taro Kono. Skandál IKEA s karpatskými buky, objevila se reakce nábytkářského gigantu. V reakci na obvinění, že vyrábí nábytek z nezákonně těženého buku v karpatských horách, společnost prohlásila, že prověří veškeré dodavatelské smlouvy. V Rusku je už 614 tisíc nemocných koronavirem za posledních 24 hodin. Je nových případů opět více než vyléčených pacientů. Prezident Kosova byl obviněn ze zločinů proti lidskosti. V obvinujícím materiálu se mluví o zhruba stovce vražd, na kterých se kosovský lídr osobně podílel. Neonacisté zahájili slíbené politické pogromy v Charkově, jsou hlášeny první oběti. Nacionální korpus a kancelář prezidenta Ukrajiny se rozhodli vraždit, píše Anatolij Šarý. Nad velvyslanectvím USA v Moskvě byly vyvěšeny vlajky homosexuálu. Tímto způsobem američtí diplomaté evidentně oslavují měsíc hrdosti LGBT, který se koná v červnu. Zachar Prilepin vyjádřil nesouhlas s pronásledováním příslušníků nacionál-bolševické strany, která je v Ruské federaci zakázána. Čeljabinští nacbolové jsou vězněni za to, že se pokusili poničit pomník českých bělogvardějců jako odpověď na demontáž Koněvovy sochy v Praze. Prilepin říká, že není příznivcem jakéhokoliv vandalismu, ale odpovídat na bourání našich pomníků bouráním těch jejich znamená, že klesáme na úroveň českých barbarů. Připomněl, že příslušníci nacionál-bolševické strany bojovali za ruský svět v době, kdy Jelcin totálně rozvracel Rusko, a pronásledovat někoho za znak se srpem a kladivem není třeba dovádět to do takové krajnosti. Tuto vlajku označili za extremistickou právě za Jelcina, kdy bylo v módě nenávidět a potírat všechno sovětské.
V Rusku budou od 15. července otevřena kina, potvrdila to ruská ministryně kultury Olga Lyubimova. COVID-19 na Ukrajině, téměř tisícovka nových případů za poslední den, jde o nový rekord za celou dobu trvání epidemie. Prý útočili na americkou suverenitu, v Izraeli dali pádnou odpověď americkým diplomatům, odpůrci propagace homosexuality a dalších abnormalit uvolnili horní část upevnění plakátu propagujícího sexuální úchylky na budově svého velvyslanectví. V důsledku toho se banér obrátil na ruby, poté co Američané protestovali proti částečné demontáži svého banéru, izraelská strana prohlásila incident za pouhou nepříjemnou chybu. Lukašenko chce s Putinem probrat. Vněšování Ruska do voleb. Prezident Běloruska prohlásil, že na internetu se šíří ohavné fejky, jejichž cílem je diskreditace úřadů země. Měl střelnou ránu v hlavě, píší média o okolnostech smrti Chruščovova syna v USA. Ukrajinská armáda chystá provokace proti civilním zaměstnancům hraničních přechodů. Pracovníci Doněckého ministerstva státní bezpečnosti překazali další krvavou provokaci na silnici mezi kontrolními stanovišti Alexandrovka a Marinka. Zabila ho ukrajinská nedbalost. V Charkově hrál 29-letý Iráčan fotbal a zemřel, ale ne na koronavirus, ale v důsledku absence funkčního základního vybavení a léku. Poté, co se fotbalistovi udělalo špatně, přijela záchranka bez defibrilátoru. Další záchranka defibrilátor měla, ale nefungoval. Ruční oživování bylo neúčinné. Oddíl Zelenského zabijáků zahájil vraždění přímo v ulicích. Anatolij Šery píše o okolnostech pogromů pořádaných neonacisty na členy jeho strany. Státní moc nejenže nečinně přihlíží, ale aktivně se na něm podílí. K událostem se vyjádřila i Olga Šery, která obvinila konkrétní složky ukrajinské policie s napomáháním neonacistům. Ukrajinci jsou šokováni. V německých osnovách dějepisu není vůbec zmíněna Ukrajina a její role v druhé světové válce. Ukrajinský velvyslanec v Německu Andrej Melnik vyzývá k přehodnocení německých učebnic a osnov dějepisu. Není ale jasné, chce-li si v německých učebnicích přečíst o vyvražďování Židů na Ukrajině, o ukrutném řádění banderovců mezi civilisty a systematickém vyvražďování neukrajinského obyvatelstva, o ukrajinských divizích Waffen-SS nebo dáli přednost suchým číslům o milionech obětí druhé světové války mezi ukrajinským obyvatelstvem. Rusko se musí zmocnit hráze v Chersonu, říká americký generál o svém vidění situace na Krymu. Americký voják děsí Ukrajince svou vizí, že Kremlu nezbude nic jiného, než pod záminkou humanitární katastrofy vtrhnout na jižní Ukrajinu. Fašistické bandy na Ukrajině přešly k otevřenému teroru v celé zemi. V nejvyšší radě už se zamýšlejí nad domobranou. Dnes už je jedno jasné, platí jejich vlastní heslo. Buď to oni nás, nebo my je. Pandemie koronaviru napomáhá zvyšování spotřeby drog, píše se v OSN. Kolem 300 milionů lidí na světě užívá drogy. Děsivé záplavy na Ukrajině. Ukrajina žádá o pomoc NATO a Evropskou unii. Nedávno ve třech okresech Ivano-Frankovské oblasti spadlo 70% měsíční normy srážek. Policista v New Yorku byl zadržen po použití dusícího chvatu.
Došlo to až ke rvačce. Tina Kandelaki vyprávěla o sexuálním nátlaku ze strany Saakašviliho. Gruzínsko-ruská moderátorka Tina Kandelaki se podělila o své někdejší zážitky se Saakašvilim, když byl ještě ve funkci gruzínského prezidenta. Cílem Kyjeva na rozhovorech v Minsku je nepřipustit urovnání konfliktu v Donbasu, říká ruský vyjednávač Gryzlov. Podle jeho slov Ukrajina znovu a znovu protahuje schvalování potřebných rozhodnutí. Rusko vydalo mezinárodní zatykač na ukrajinského propagandistu Ajdera Muždabajeva za schvalování terorismu a výzvy k unášení občanů Ruské federace na Ukrajině za účelem jejich výměny za ukrajinského teroristu Sencova, informuje o tom vyšetřovací výbor Ruské federace. Ukrajinci jako pokusní králíci. Zelenský podepsal zákon o pokračování léčby koronaviru experimentálními preparáty. Kreml reagoval na vyvěšení vlajky LGBT na fasádě amerického velvyslanectví. Dmitrij Peskov upozornil, že propagace netradičních sexuálních menšin je v Rusku nezákonná. Turecko vyčlení pro potřeby ukrajinské armády desítky milionů dolarů. Vláda také schválila protokol o uskutečnění finanční pomoci mezi ukrajinskou a tureckou vládou. Byly zveřejněny záběry z vyznamenání mladé ženy, která ztratila botu při přehlídce, ale bez mrknutí oka ji dokončila s bosou nohou, aby nenarušila celkový dojem, projevila houževnatost, odvahu a výdrž, prohlásil velitel baltské flotily. Vážení milí posluchači, a to byla poslední zpráva ze svodky, která byla z 25.10. ze zdroje Ruské Vesna. Tak a jsme ve třetí části a společně se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tentokrát je pod titulkem Evropská komise chystá na zemědělce dotační podvod. Ve čtvrtek 25.6.2020 jsme ve skupině pro nařízení Evropské unie o financování, řízení a kontrole společné zemědělské politiky projednávali jeden z návrhů, jak reformu zemědělské politiky EU ještě více v úvozovkách ozelenit. Poslanci z frakce Zelených s podporou zpravodajky návrhu nařízení poslankyně Ulrike Millerové předložili návrh, který by Evropské komisi umožnil neproplatit členským státům dotace, které národní platební agentury již vyplatily zemědělcům. Předloženou konstrukci jsem při jednání označil za nástroj, jimž by komise mohla na členské státy páchat dotační podvody. Jde o složitou a rafinovanou formu, jak členské státy odebíráním dotací zdánlivě legálně trestat za neplnění politických cílů, které si stanovila komise. Ty cíle přitom vůbec nemusí mít nic společného se zemědělstvím, tedy s pěstováním rostlin a chovem zvířat pro výrobu potravin. Nesou dotace v oblasti společné zemědělské politiky konstruovány jako finanční podpora, která má zemědělcům umožňovat plnění dlouhé řady právních požadavků a zákazů, jež jim ukládá legislativa EU. Systém funguje tak, že zemědělec dostává dotaci za to, že hospodaří podle pravidel stanovených právem EU. Řada požadavků a omezení zpráva Evropské unie činí výrobu potravin bezpečnější, ale také dražší. Bez dotací by plnění všech požadavků práva EU vyvolalo velké zdražení potravin. Plnění všech
fytosanitárních, veterinárních a hygienických předpisů pravidelně kontrolují národní orgány, jako je Státní veterinární správa SVS, Státní rostlinolékařská správa SRS nebo hygienické stanice. Na ad hoc kontroly mohou přijet na statek provést i kontrolní orgány z Evropské unie. Pokud je při kontrolách zjištěno, že zemědělec nebo firma nedodržují předpisy, může jim být nejen uložena jednorázová pokuta. V případě závažných porušení práva mohou být zemědělci částečně nebo úplně odebrány dotace, třeba v případě, pokud deklaruje, že provozuje biochov a pobírá na to zvláštní podpory pro biozemědělství a při kontrole se zjistí, že k ošetřování zvířat používá zakázané chemické látky, v takovém případě může být navíc i trestně stíhán. Reformou společné zemědělské politiky, kterou právě projednáváme v Evropském parlamentu, má být tento systém v uvozovkách z gruntu překopán. Návrh reformy se skládá ze změn tří nařízení. Největší změny jsou předloženy v rámci nařízení o strategických plánech. Kdysi v dobách, kdy Česká republika ještě nebyla členem EU a kdy se i Unie ještě jmenovala Evropské hospodářské společenství, tedy EHS, bylo ve strategických plánech stanoveno, kolik milionů tun rostlinných komodit jako pšenice nebo brambory má být vypěstováno a kolik kusů hospodářských zvířat má být chováno a ročně poraženo na jatkách, aby bylo zajištěno dost potravin pro občany. Plán byl na úrovni společenství a na úrovni jednotlivých států byl rozpracován podle místních podmínek. Někde se dobře daří ovoci, jinde skotu. Na tyto plány byly navázány dotace, které byly v dobách EHS vypláceny podle počtu chovaného dobytka a podle hektarů osázených jednotlivými druhy hospodářských rostlin. S jejich pomocí se společenství podařilo dosáhnout potravinové soběstačnosti a později i vývozních úspěchů. V době, kdy Česká republika vstupovala do EU, už tento systém fungoval jen částečně a jen pro západní země, pro nás a další východní státy byly dotace nastaveny tak, aby někteří zemědělci jakž takž přežili. Systém podpory vyplácené na hektar bez dotací na dobytek je v podstatě držhubné. Dotace vyplácené českým zemědělcům jsou čtvrtinové ve srovnání s tím, co dostávají Francouzi, Němci nebo Holanďané. Dotace pro naše zemědělce v podstatě jen kompenzují více náklady, které jim vznikají tím, že při obhospodařování půdy musí dodržovat všechny nařízení a zákazy stanovené Bruselem. Oproti tomu, co Brusel chystá, je ale systém aspoň jednoduchý. Nyní chce EU do nařízení o strategických plánech přidat nové cíle. Většinou nemají mít nic společného s výrobou potravin ani jejich kvalitou, ale s politickými záměry komise, tedy se zeleným údělem. Podle návrhu, o němž jednají kolegové ve skupině pro nařízení o strategickém plánu, by komise měla dostat pravomoc stanovit cíle společné zemědělské politiky, jichž má být pomocí dotací dosaženo. Včera návrh dorazil i do naší skupiny, v níž jako stínový zpravodaj zastupuji frakci Identita a demokracie, v jejímž rámci pracují europoslanci zvolení v České republice za SPD. Nám byla předložena část o dotacích, která je provázána se strategickým plánem. Po přečtení návrhu řada z nás nevěřila vlastním očím. Komisi by mělo být dáno zmocnění stanovit cíle formou prováděcího nařízení komise, tedy unijní obdobou vyhlášky, o níž nehlasuje ani Rada, ani Europarlament, něco takového, co by u nás zrušil ústavní soud jako odporující ústavě. Nejen podle naší ústavy, ale i podle ústav řady dalších členských států lze povinnosti ukládat pouze zákonem. Sankce lze ukládat také výhradně za porušení zákona, nikoli
jakéhosi prováděcího předpisu. Komise si podle mého soudu záměrně napsala návrh takového ustanovení, protože jí je jasné, že některé cíle, jejichž plnění chce po zemědělcích a členských státech požadovat, by Rada ministrů zemědělství ani Europarlament nikdy neschválili. Například různé nyní módní klimatické cíle, které se zemědělstvím nemají nic společného a jejich plnění zemědělec svojí činností prakticky nemůže nějak ovlivnit. Například snížení klimatických dopadů pěstování pšenice o 30%. Takové v uvozovkách ptákoviny místo předseda Evropské komise Frans Timmermans navrhuje každou chvíli. Nikdo neví, jaké jsou klimatické dopady pěstování pšenice, ani jak to změřit. Komise je však chce plošně snižovat o procento, které si někdo vycucal z prstu. Šlo by o legraci, pokud by komise podle návrhu, který nám byl předložen, neměla dostat pravomoc seškrtat členskému státu dotace pro zemědělce za to, že země stanoveným způsobem neplní klimatické cíle. Jde o extrémně gumové zmocnění komisi odebírat členským státům peníze za cokoliv. Členský stát může pomocí svých dozorových orgánů kontrolovat, jestli zemědělec dodržuje všechny povinnosti a omezení, které mu ukládá právo Evropské unie a vnitrostátní právo. Státní zemědělský intervenční fond SZIF může kontrolovat, jestli zemědělec skutečně hospodaří na hektarech, na něž dostává dotace, tedy zda je vlastní nebo je má v nájmu. Může též kontrolovat, zda zemědělec řádně provádí to, na co dostal dotace, na takzvané citlivé komodity, tedy jestli má příslušný počet krav či ovcí, zda má na poli brambory nebo ovocné stromy a podobně. Tím však možnosti kontroly státu nad činností zemědělce končí. Kontrola dodržování neměřitelných klimatických cílů je prakticky nemožná. Komise chce tento nástroj mít a používat jej k šikaně členských států, které její politice nevyhovují. Asi není náhodou, že nám byl tento návrh předložen k projednání necelý měsíc poté, kdy komise v rámci návrhu nového víceletého fiskálního rámce pro léta 2021 až 2027 navrhuje snížit výdaje na zemědělství o 34 miliard eur. Pomocí sankcí za neplnění klimatických cílů by škrty dopadaly jen na členské státy, které komisi dělají potíže, třeba odmítáním přerozdělování migrantů. Jak by realizace tohoto návrhu vypadala v praxi? Dovolím si vést příklad na jednom roce, například 2024. V květnu 2023 by si zemědělci podali žádost o dotace a uvedli by počet hektarů, na něž hospodaří, počty dobytka a počet hektarů, na něž hodlají pěstovat citlivé komodity. V říjnu 2023 by SZIF vyplatil zálohy na dotace na rok 2024, to je 50% dotačního nároku. Během zimy a jara by SZIF provedl kontroly, zda zemědělec dělá vše, na co čerpal dotace, zda řádně obhospodařuje všechny pozemky, jestli má příslušné zvířectvo, či má-li zaseto nebo zasazeno vše, na co dostal dotace na citlivé komodity. Pokud vše souhlasí, dostal by zemědělec v květnu 2024 doplatek dotací, tedy zbývajících 50%. Pokud jsou nalezeny chyby, SZIF uplatní srážku a může odebrat i celou dotaci. V takovém případě musí zemědělec vrátit i to, co dostal na záloze. V lednu 2025 by Česká republika zažádala Brusel o veškerou dokumentaci o proplacení dotací, které SZIF vyplatil zemědělcům. Podle současných pravidel má EU ještě celý rok na kontrolu správnosti. Pokud kontroloři nenajdou v účtech chyby, na konci roku pošlou do
SZIF doplatek. U chyb uplatní srážku. Nyní komise navrhuje, aby její úředníci mohli po 3 letech navíc kontrolovat, jestli vyplacení dotací vedlo nejen k patřičné zemědělské výrobě dle předpisů, ale i k plnění jakýchsi politických cílů. Tím by se vyplácení doplatku členskému státu posunulo o 2 roky na rok 2028. Jenže, co se stane, když nedojde k plnění politických cílů komise, i když zemědělci řádně hospodaří podle všech pravidel? Pokud by komise došla k závěru, že všichni dotovaní zemědělce sice řádně hospodaří, plní všechny předpisy, ale přesto nedošlo ke snížení klimatického dopadu o 30%, jak napsala do prováděcího nařízení, ale jen o 20%, mohla by vůči České republice uplatnit srážku ve výši 1/3 dotací, které SZIF vyplatil zemědělcům, 1/3 dotací, na níž má nárok Česká republika pro své zemědělce, by naší zemi Evropská unie zpětně odebrala. Tak to je pěkná kulišárna. Zemědělci budou manipulováni politickými cíly. No to je skutečně katastrofa. Na závěr našeho pořadu bleskových zpráv, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také pěkný víkend. Dávejte si pozor, protože na silnicích budou velké dopravní kontroly už vzhledem k prázdninám, které nastaly v některých školách. Takže vážení posluchači, těšíme se na příště a brzy na slyšenou.